vacanze le passi in Italia. Io quando canto penso all'Italia. Ogni mattina che passi in Italia. Tutte le critiche fatte all'Italia. Alle donne che vorresti, alle promesse si manifesti, alla cronaca che detesti. Tira sulle mani se capisci i miei testi. Sulle mani, budu hrát za Chelsea. No, tak se zvědavě, až to vyhrajeme ten zápas. Dnes vypukne bitva o Londýn, tak se dá určitě nazvat fotbalové klání mezi Chelsea a Arsenálem. No, přesně tak. Tak, tahle přihrávka prošla jen šťastnou náhodou. Nechává je jít dál. Drogba. Podaří se mu zavěsit, dobře ji zablokoval. Walcott. Tlak soupeře sice trochu roste, ale získal míč, tak tomu se říká poslední zoufalý pokus. Dobrý nápad. Poněkud nepřehledný souboj o míč. Saňa. Walcott. Obrana se měla na pozoru, nic jí neušlo. Anelka. Torres. Zkus to, už jen překonat golmana. To bylo velmi odvážné, udělal dobře, že sáhl po míči. Van Persie. Drogba. Přišel o míč. Obranu hru mají dobře nacvičenou. No. Walcott. No tak, to. Santa Cruz. Kliši. Dokáže zakončit, tak tohle je třeba kuráž. Člověk klidně může přijít k nějakému tomu úrazu. Denilson poslal balon mezi hráče. Ze souboje vyšel na prázdno. Pěkné vypíchnutí přihrávky, měl je dobře přečtené. Didier Drogba. Už zbývá jen překonat golmana. Je tohle šance? Je tak lehce tečoval balon. A dostal se k cíli. Denilson. Fabregas. Hezký míč do útočného pásma. Obránci odvádějí dobrou práci. Anelka. Van Persie. Arshavin. Ztratil míč. Málem ke svému adresátovi ani neprošla. A jestli se mu podaří obejít posledního beka, bude mít obrovskou šanci. Ukradl jim míč, nedokázal si míč pokrýt. Arsenal se dostal do sevření před vlastním vápnem a nemůže se z tlaku vymanit. Dělat Drogba. Tomu říkám bránění. Dobrý zákrok. Nebyla naděje, že míč chytí. Arshavin. Dobrý souboj. Nad podobnými fauly bude muset rozhodčí asi přemýšlet. Z toho může být pěkný gól, to vypadá velmi slibně. Nebezpečí pro brankáře. Bylo to kousíček nad břevno. Pěkný výkon, brankář měl štěstí, ta střela mu jednoznačně. Pěkná hlavička. Saňa. To by byl zde jeden Walcott. Obrana pracuje jako celek. Nakonec o míč přišel. Santa Cruz. Torres. No tak, hraje. Sørensen. No, poločas už je za rohem a stále jsme ještě v tomhle utkání. Palak. Arsenal se teď s vypětím všech sil brání mohutnému náporu soupeře před vlastním pokutovým územím. Cole. Gallas. Fabregas. Obránci je ženou zpátky. Lampard. Essien. Tuhle obranu je těžké prolomit. V podobě dobré akce. Arshavin. Denilson. Obránce si s tím poradil dobře.
Dělej, vrta. Petrček, to bych si zapravil. Frank Lampard, Michael Ballack. Poradí si s brankářem udržet. Teď se předvedli. Dobrá obrana. Kliši. Co teď asi s balonem provede? Přihrávky se jim daří. Drogba. Vzadu to mají pěkně pokryté. Rozhodčí ukazuje, pokračujte. Skvělý záložník Ballack. Ballack, teď to musí dát nejstější. Mohl míč skončit v síti. Docela povedená rána v jeho podání. Kdyby šla mezi tyče, brankář by se měl co otáčet. Právě probíhá střídání. Zajímavé střídání hned v první polovině zápasu a přitom hráč nejeví žádné známky zranění ani únavy. Hráči odcházejí zpátky do šaten s výsledkem 0-0. Mladičký Španěl Fabregas. Jeremy. Pěkná akce, nebylo to vůbec špatné. No, tak zase nepodařený pokus. Torres. Shit. Golman zachránil celou situaci. Jo, to je to. Brankář se s ničím nepáral a odkopl míč. Tak tahle hlavička tam dělá oči. Song. No, tam měla oči. Saňa. Ty máš tak to oči, fakt. Klose. As. Song. Šel do souboje s tím, že ho musí vyhrát za každou cenu. Přečetl je dobře. Percy. Vypadají sebejistě, vypadají sebevědomě, tak to má být. I pod tlakem si dokážou poradit. Fabregas. No. Santa Cruz. Ty to. Drogba. Obral ho o míč. Obránce to vzal pevně do ruky. Fabregas. Dobře se položil do hlavičky. Bentner. Drogba. Tohle přece musí dát. Anelka. Essien. Obrana si s tím poradí. To je dobrá obrana. Drogba. To vypadá na gól. Střílí a je tam. Chelsea dává gól. Anelka. Tak to se mu ale povedlo. Nejenže nervově vydržel, ale čím víc se blížil k bráně, tím na tom byl lépe a branku vstřelil bez sebe menšího ohrozili. Některé z těch přihrávek jsou příliš lehkomyslné a odváknuté. Momentálně nám předvádějí fotbal v jeho takřka ideální podobě. Krajní obránci podporují útok, záložníci se aktivně vysouvají kupředu a útočné hroty se neustále nabízejí do volných prostorů. Opravdu radost koukat. Van Persie. Teď je třeba bránit a udržet skóre. Názorně nyní předvádějí totální fotbal v té nejlepší podobě. Na jiné městu, ale neopouštějí formaci. Na svá místa se vracejí až po přerušení hry. Skvělý reflex brankáře. Zneškodnil vyloženou šanci. Takovéhle zásahy brankáře zvyšují sebedůvěru celého mužstva, Míro. Klose. Obránce se ani nezapotil. Didier Drogba. Song. Santa Cruz. Pěkný míč dopředu. Obránci předvádějí pěkný fotbal. Nebezpečný Drogba. Drogba zklamal. Není nebezpečný. Bentner. No tak, ještě poslední. Tak právě tenhle souboj je zachránil před gólem. Ten míč prostě musel získat. Teď už jen obehrá brankáře. Dobrá, ano! Přesně trefuje dolní do branky. Co to prodělal? Nemůže dosáhnout. Toho obránce uštvali jako smečka vlků, obrali ho o míč a dali vedoucí gól. Van Persie. Anelka. Dnes si hráči obsazují velmi pečlivě. Získal míč zpět, řekl bych, že mají velmi dobře sebranou obranu. Výkopem posílá míč od brány. Budou se dostavovat, nikam nepustí.
Santa Cruz. Přišel o míč, dobře bránil. Kalas. Wow, jako ale jasné. Fabregas. Makarci. A zase se míče hned zbaví. Klose. Saňa. Kalas. Kliši. Bentner. No, končí zápas. Prodloužení penalty. Jdám penalty. Půjde Lampard a Nelka Drogba. Ne, Lampard bude jako druhý. Už tam zůstane, ale Drogba bude stavil. Žádný tým vyloženě nemiluje penaltové rozstřely, ale teď se s tím nedá nic dělat. Bude to Mazácky. Nádherná nízká střela, brankář nemohl nic dělat. Rozhodčí dává pokyn. Gól! Brankář se jen smutně ohlédl za střelou směřující do jeho brány. Parádní trefa, neměla chybu. Nízké střely se někdy chytají opravdu těžko. A tomu se říká být pod tlakem. Taková střela k tyči. Brankář riskoval. Brankář měl snad jen teoretickou šanci na úspěch. Napjatý okamžik. Je to tam! Mazácky provedená penalta. Stále žádný rozdíl. Brankář střelu zastavil. Vynikající zákrok. Co ti dělají nervy? Míč letí na bránu. Podívej na golmana. Ten je radostí bez sebe. Pěkně se do toho opřel. Povědný gol. Je to vždycky sázka do loterie. Tento Chytrá střela. nádherná nízká střela. Brankář nemohl nic dělat. Ani jeden z obou týmů zatím je tam. Z penalty. Žádný problém. Začíná to být tak trochu maraton. No teda. Vždyť se ani nepohnul. Naprosto ochromený brankář vypadá jako... Tohle byl vynikající zákrok. Brankář střelu vyrazil ven. To znamená, že jestli z příští penalty padne gól, to je konec. A prázdnota. Člověk s nimi nemusí soucítit. Penalty to je sázka do loterie úplně vždycky, Míro. Když se to dostane do téhle fáze, jde většinou o štěstí a taky o nervy. Proto se zápas musí vyhrát prostě dřív. No takže lidi, tohle je konec videa. Prohráli jsme první zápas. No, co s tím udělám, no. Mais oui, Clem, il dit c'est pas où que c'est net tête que l'aptan. Il dit c'est bad boy yo l'aptan. Li remet dread to je yo, pour li to je capable danser. No nic, takže já zatím, no takže to je konec, prohráli jsme ten zápas. No nic, takže zatím